násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 21, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte, kolik kusů potravin si můžeme koupit. Takže opět tabulka, co máme za 18 korun rohlíků, kolik můžeme koupit. Takže máme těch 18 korun, to se zapíši, 18 a rohlíky jsou po dvou korunách, čili budu dělit po dvou, 18 děleno dvěma rovná se 9. Mohu si koupit 9 kusů rohlíků za 18 korun. Za 12 korun, zapíši, chci kupovat bulky. Po kolika budu 12 korun dělit? Po, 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 bulka 3 koruny. Děleno třemi, rovná se 4. Čili 4 kusy bulek, čtyři bulky si mohu koupit za 12 korun. Za pět korun žvíkačky. Žvíkaček 5 korun, děleno žvíkačky, děleno jednou, rovná se 5. Takže 5 kusů žvíkaček po jedné koruně si mohu koupit za 5 korun. I tohle si můžete klidně zahrát ve nějakém vašem vlastním obchodě.